Bobek. Palečky. Držet. Tyhle, Časomíra, oni budou vystresovaní jak ty. Já nevím. Dobře oči. Jeď, broučku, jeď. Pojď. Výborně. Jo. Byl nervózní zání. Myslím, že v tom videu to bude na světě, no. Pojď, brouku, pojď. Jeď, brouku, žádné enko, nesmí být enko. Aha, jeď, Boba. Voda, 2 vteřiny. Kolik mají? Takže tento útok byl dokončen proti Loňsku, protože tam je nějaký čas 19, máte hledám, kde je Časomíra. Co je? No tady. Kolik? Takže 19, 999,